Co se to tam dole blízká? Máří jdou jádra holkami, jestli chcete, pojďte s námi, koukneme se na to zblízka. V chaloupce pod Jalovcem žila rodina svatojánských broučků. Podívejte, už letí. Broučci v noci svítili lidem a berušky hospodařili doma. Žili spokojeně a měli se rádi. Hurá, poutníček je tady, hurá! Vypravujte nám něco, prosili děti. Dám vám hádanku. Víte, co je na světě nejvzácnější? Med, rosa, lucerničky, buchty, korálky, houpací koník. Kde pak samá voda? Tak než maminka uvaří večeři, budu vám vyprávět, jak dva skřídci hledali, co je na světě doopravdy nejvzácnější. Na paseku přišlo jaro a všechno kvetlo. U starého pařezu se dva statní roháči přetahovali o čerstvou dubovou větvičku. Paní kapradina se nad nimi schovývavě usmívala. Kde to jsem? U nás, na pasece, odpověděla paní kapradina. A to je na zemi? Kde jinde by to mělo být? Šechtali se roháči. Kdo pak si človíčku? Jmenuji se Skok. A mě říkají Kuk. Mám sluneční kamínek, podívejte. To bylo divení. A pak jim skřídci vypověděli, že přicházejí ze sluníčka, aby pátrali, co na zemi tu a tam krásně září. Musí to být něco vzácného, říkali. Vzácnějšího než všechny naše sluneční poklady. Paní kapradina si hned věděla rady. Nejvzácnější na zemi je rosa. Bez ní by všechno zahynulo žízní. Podívejte, jak září. No co my? Naše rohy se ve slunci taky blízkají, naparovali se roháči. To všechno poslouchal starý svižník. Joj, třesky, plesky, ti dva hledají pravý poklad. Přinám se k ním a poklad bude můj. Pánové jsou po cestě jistě unavení, jelibo nocleh, svižník jméno mé, můj dům je tichý, pohodlně zahřízený, jen neláčte se mnou. Počkejte, nechoďte s ním, je to lhář, podvodník a lupič, volala za nimi paní kapradina, ale marně. Svižník odvedl skřídky k svému doupěti. Jsme doma. Udělejte si pohodlí, pánové, přinesu vám něco na zub, jistě máte lad. Pastička zaklapla, machňusové. Skoku, já se tu bojím. Jsme v pasti. Svižníkovi kumpáni nebyli daleko. Pachtov styk! Je tu prácička. Dva mrňousové vědí o ohromném pokladu. Budeme je sledovat a
tváři se rozdělíme. Za nimi! Zůru! Ještě, že paní Kapradina na skřítky nezapomněla. Hej, vy dva, okřikla roháče, k čemu máte silné a blízkavé rohy? Běžte skřítkům na pomoc. Ha. Jdem, ať se svižník třese. Svižník, co s námi bude? Hej, kde jste? To jsme my roháči. Posílá nás paní Kapradina. Utečte, dokud je čas. Tak, a pastička je prázdná. Hurá, já jsem roháč, zachránce skřítku, svižníku, třes se. Ty jsi tomu dál. Smáli se děti. Poutničku, vidíte, že skřítky zachránili roháči. A co paní Kapradina? Kdyby jí nebylo, roháči by si na skřítky ani nevzpomněli. Skok a Kuk by pak jen těžko našli to, co je na zemi nejvzácnější. A co to je? Zeptal se zvídavý Janoušek. Opravdový poklad? Ten nejopravdovější. Ale o tom si povíme příště. Večeře, všichni ke stolu, zavolala maminka. Hurá, hurá! Když se slunce vyhouplo na nebe, v chaloupce pod jelovcem už všichni spali. Dobře se jim spalo a zdálo se jim o zelených kapradinách a mezi nimi byla jedna celá zlatá. Co to tu jen mohlo svítit? Zářilo to do zlatova, že by nám to někdo schoval. Třeba se to nedá chytit. A teď už do Hajanova. Co se to tam dole blízká? Září to já, draho kámy, jestli chcete, pojďte s námi, koukneme se na to zblízka. Nad chaloupkou pod jalovcem se stahovaly černé mraky. Bude pršet a broučci jsou kdo ví kde, ještě žije s nimi tatínek, říkala si maminka. Pomozte, ať nespíme v mokru, volal na děti Svatojánek. Ještě, že přiletěl poutníček a pomohl jim. Než se spustil liák, byli už všichni v chaloupce. Jen broučík to málem nestihl. Takový déšť už dlouho nepamatuju. Jak to dopadlo s pokladem a se slunečními skřítky? Vyprávějte, poutníčku, slíbil jste to, prosili děti. Inu, co se slíbí, musí se splnit, tak tedy poslouchejte. Sluneční skřítci utíkali nocí. Doběhli až na samý okraj paseky, tam, kde v mechu pod smrkem bydlel hříbek samotář. Podívej, domeček, zaradoval se Skok. Tady nám určitě pomohou. Kdo jste? A co tu hledáte tak pozdě? Zeptal se hříbek. Jsme skřítkové až ze sluníčka. Pomozte, prosím, pronásleduje nás zlý svižník. Uvně hub, poskytnu vám nocleh, u mě vás svižník nenajde. Tady je krásně, radovali se skřítci a těšili se, jak si konečně odpočinou. Nezůstávejte nahoře, v podhoubí je bezpečněji, ozval se znovu hřím. Tak tady nás svižník určitě hledat nebude. A chvilinku si zdřímeme, jen chvilinku.
Tou dobou se svižník s celou partou vracel k svému doupě. Pánové, vylezte! No tak! Ha! Zrada! Zmizli tam? A nebo tam? Za nimi! Stop! Pozor! Tady se určitě schovali! Hřibe! Vydej u pachlíky! Otevři! Neotevřu. Otevři nebo uvidíš! A neotevřu. Vyrazit dveře, parto, hej jo! Skoku slyšíš? Svižník, a není sám. Když tu zůstaneme, je s námi konec, hříbek nás neuchrání. Pojď. A ještě. Stejně vám neotevřu. To bych se na to podíval. Kom do hřiba. Jsou v prachu. Popatrat okolí. Do stran. Rozpršelo se. Tam dole pod zemí skok s kukem netušili, jaké nástrahy na ně ještě čekají. Co se to děje? Za kořínky. To nechto. To my sluneční skřídci. Vaše kořínky nás zachránili, děkujeme. A co pak tu hledáte, panáčkové? Vyptávali se zvědavě květiny. Poklad, odpověděl kuk. Viděli jsme za sluníčka, jak září hned tu a hned zas tam. To byly naše barevné sukínky. Podívejte, jak po dešti září. Sláva! Zaradoval se skok. Našli jsme poklad! Já mám taky takovou sukínku jako květiny, podívejte. Sukínka není žádný poklad, hloupá. Jsi škaredý brůčok. Snad byste se nehádali. Raději mi řekněte, kdo skřítkům nejvíc pomohl. Přece květiny, tvrdili berušky. Kde pak hříbek? Broučík má pravdu. Hříbek se zastal slabšího. Jen Janouškovi se to nelíbilo. Ten poklad stejně nenašli. Než stačil poutníček odpovědět, ozvala se maminka. A už letí. Podívejte, vracejí se domů. Když se slunce vyhouplo na nebe, v chaloupce pod Jalovcem už všichni spali. Dobře se jim spalo. A zdálo se jim o květinách a o hříbku, který byl celý ze zlata. Co to tu jen mohlo svítit? Zářilo to do zlatova, že by nám to někdo schoval. Třeba se to nedá chytit.
se to tam dole blízká, tváří to já dráhokami, jestli chcete, pojďte s námi, koukneme se na to zblízka. Nad chloupkou pod jalovcem svítil měsíc a zdálo se, že se usmívá. A měl taky proč. Všichni tu pomáhali mamince při velkém prádle. Pozdrav pánbů, děti. Poutníčku, vyprávějte. Kdy už sluneční skřídci najdou ten poklad? Když maminka dovolí, budu vám vyprávět. Inu, pravé poklady se nenacházejí tak rychle. Skřídci dál putovali pasekou. Kuk prosvětloval svým kamínkem i ty nejtemnější kouty. Skok hledal nahoře, vysoko, mezi květy. Hej, kuku! Našel jsi něco? Nic tu není. Ty si víš, rozhlídni se pořádně. Je, tam vzadu, něco se tam třpití. To je jen obyčejná voda a žádný poklad. A jak vlastně takový poklad vypadá? Nevím. A jak ho tedy máme hledat? Svižníci. Pusta sršňů, někde to musí být. A rychle, ať nám ten pokládek neuteče. Kuku, myslíš, že poklad může utíkat? Poklad nemá nožičky, jen leží, blízká se a čeká, až ho najdeme. Pověš. Uprostřed paseky se chystala veliká podívaná. Diváci se scházeli u opuštěné pavučiny, na které dnes měla tančit slavná tanečnice Muška. Podíváme se tam, lákal Kuka skok. Správně. Bzum, bzum, neváhejte, podívaná bude náramná, vítal je dobromyslný medák. Jelibo krapíte kmenovinky na přivítanou, bzum, bzum. Že se nestydíš, zafuněl udýchaný šnek. Kdo pak by chtěl mít takové panděro jako ty? Září křídelka. Konečně jsme našli poklad. Říkal jsem ti, že pravý poklad nemá nohy. Pavouci se vrátili, s Muškou je konec. Ještě, že tu byli skok s Kukem. Oběd je pryč! Nemotoro! Vždycky všechno pokazíš! Si uložili Mušku opatrně do mechu. Dejte jí trochu medovinky. Žádnou medovinku, pramenitou vodu.
To je ten pravý lék. Usmála se na mne, zajásal kuk. Na mě se usmála víc. Na mě přece. Na mě. Usmála se na oba. Oba jste ji zachránili. Vítejte u nás na pasece. Muzikanti zahráli tuš a muška s křídkům naposledy zamávala. Poutníček dovyprávěl a napil se vody. A ta byla dobrá. A hurá, skřídci našli poklad. Byla to zlatá muška. Hurá. Poutníčku, že jsem měl pravdu, vzlikl Broučík. A co voda z mechové studánky, připomněl mu poutníček. Ta přece mužce zachránila život. Vy nám nikdy nic nedopovíte, zlobil se Janoušek. Musíte o pokladu přemýšlet sami, nedal se poutníček. A nashledanou příště. Když se slunce vyhouplo na nebe, v chaloupce pod Jalovcem už všichni spali. Dobře se jim spalo. A zdálo se jim o mechové studánce, která měla vodu celou do zlatova. Co to tu jen mohlo svítit? Zářilo to do zlatova, že by nám to někdo schoval. Třeba se to nedá chytit. A teď už do Hajanova. Co se to tam dole blízká? Váří to jádra hokami. Jestli chcete, pojďte s námi. Koukneme se na to zblízká. Chaloupka pod Jalovcem vonila zelnou polívčičkou. Tatínek z Broučky se už vrátili domů a že ještě mamince naštípou pár polínek. Poutníček! Poutníček letí! Vítejte, usmívala se maminka. Poutníčku, jak to bylo dál s tím pokladem? Ať už ho skřídci najdou. I vy byste to vzali pěkně zkrátka. Zazvonil zvonec a pohádky byl konec. Ne, to ne. Tak tedy poslouchejte. Kuk se skokem dál putovali pasekou. Věřili, že poklad musí být někde na blízku. Došli až na zelenou mítinku. Opodál si ruční koníci pochvalovali šťavnatou trávu. Dobro! Dobro! A ještě něco se tu ozývalo. Kuku? Tady někdo je? Bzum, bzum. Co pak si nemohu ani chvilku zdřímnout? Podívejme, staří známí, co pak tu hledáte? Hledáme u vás na pasece poklad, pane Medáku, vysvětloval kuk. Ohoho, jste na správné adrese. Tady je ten nejvoňavější poklad. Lokněte si krapítek. Počkej, skoku, nejdřív se na ten poklad podíváme.
pěkný poklad. Pan Šnek povídal, že se po něm tloustne. Nechceš, neubude. Urazil se medák a lokl si zhluboka sám. Chudák. Vypadá jako ta jeho měchuřinka. Počkej. Slyšíš? Svižníci. To budou určitě oni. Pronásledují nás. Svižníci, pomozte nám, pane medáku, prosím vás. Což pak já můžu? To musí někdo jiný. Pomůžeš nám, koníčku? Skřítky honí svižníci, zachraň je. Křičel starý svižník. A rychle na koně! Na koně! Na koně! Za nimi! Vpřed! To byl hon. Koníci se řídili pasekou jako vítr. Jeď, prosím, jeď, už jsou nám v patách. Dobro! Usta čachlých dňach, jdi sebou! Přidej, kamaráde, přidej, jinak je s námi zlé. Pašle! Vydrž, kamaráde! Kolína! Přidej! Nebo uvidíš! Nad pasekou vesele poletovala muška. Vida, můj udatný zachránce, snad nejste raněn? Staral se. Ale kde pak? Skokovi bylo najednou tak dobře. Zapomněl na kuka, na poklad a možná i na celý svět. Puška mravenců! Zachránil jsi nás. Děkujeme ti. Já! Pro pána. Skok. Kde je skok? Ztratili jsme ho cestou. Zum, zum. Však on se najde. Můj bráška se ztratil. Jak se mám vrátit zpátky na sluníčko? Poutníček dovyprávěl. Beruškám bylo kuka líto. A broučci? Ti si hráli na koníky a na tu velikou honičku. Hurá, hurá! Jeď koníčku! Je, jdi s sebou! Přidej, Harkolino! Jeď to! To už bylo na tatínka moc. Nechte toho divočení, vždyť od nás poutníčka dočista vyženete. Když my jsme si jen hráli na koníky. Poutníčku, že byli koníci hodní a skřítkům pomohli, volali broučci. Bez mušky by se skok na pasece ztratil. Nedali se berušky. Tak kdo byl nejhodnější? Přemýšlejte také trochu sami. A kdy už najdou ten poklad? Volal Janoušek na poutníčka. Možná příště. Když se slunce vyhouplo na nebe, v chaloupce pod Jalovcem už všichni spali. Dobře se jim spalo a zdálo se jim o hodných konících a jeden z těch koníků byl celý zlatý. Co to tu jen mohlo svítit? Zářilo to do zlatova, že by nám to někdo schoval.
třeba se to nedá chytit. A teď už do Hajanova. Co se to tam dole blízká, září do Jadrahovami, jestli chcete, pojďte s námi, koukneme se na to zblízká. U chaloupky pod Jalovcem bylo živo. Broučci si z polínek stavili domeček. A budeme v něm všichni bydlet. Těšili se berušky. I poutníčkovi se domeček moc líbil. A Janoušek se hned staral, co skok s kukem a jestli pak už našli poklad. A poutníček, že tedy bude povídat. Ale že tu nikde nevidí broučíka. Kdo se toulá, nedozví se, jak to bylo se slunečními skřítky, ozvala se maminka. To teda ne! Rozbil z domeček! Zlobily se berušky. Už si s tebou nebudeme hrát! Já to uklidím, jen poutníčku vypravujte, prosím. Tak tedy poslouchejte. Po té velké honičce medák s kukem čekali, jestli se někde objeví skok. Bez skoka se na sluníčko nevrátím. Vstávejte, pane medáku, půjdeme ho hledat. Netrapce. Nějak bylo, nějak bude. Skok zatím prožíval krásný sen. Nůžko, počkej na mě. Nauč se létat. Skřítci nelétají. A já musím hledat poklad. Jaký pak poklad? Smála se Muška. Podívej se na moje paraplíčko. Je krásnější než všechny poklady světa. Paraplíčko? Nevím. Co by tomu řekl Bráška? Kuk, úplně jsem na něj zapomněl. Kuk s medákem zatím prohledávali paseku. Žádné starosti, dokud je mě kuřínka plná, budeme hledat. Pojďte, pane medáku, a nechte tu mě kuřínku na pokoji. Já, medáček, čmiláček, bez medovínky, chudáček. Jaký pak chudáček, máte síly dost i bez medoviny, jen jasná hlava vám schází. Hlava, hlavička, už moje babička říkávala na jasnou hlavičku studenou vodičku. Pomoc! Pomoc! Zachraňte mi poklady! Pomoc! Babička měla pravdu, studená voda ta sílu dodá. O, promiňte prosím, a děkuju na 100 000krát. A co mé poklady? Tady, pane medáku. To jsem dopad. Medovinka v potoce a já na suchu. Páni mravenci, neviděli jste někde mého brášku skoka? Nemáme čas. Stavíme za potokem nové mraveniště. Největší a nejlepší na celé pasece. Spěchám domů. Ale co skok? My se přece musíme vrátit spolu na sluníčko. Mrňous je náš. Ten druhý nebude daleko. Páni mravenci, pomoc, pomoc, honí nás svižníci. Rychle za potok, k nám domů.
zachránění sláva. Ty prouhovaný brundbáre, ty zlatej strašpytle, strašíme tě do pytle. Ať jou mravenci. Hurá! Mravenci zachránili skřítka i medáka, hurá! A kdo slíbil, že uklidí polínka? Pilně jako mraveneček. Teď já už jdu. My ti pomůžeme, volali děti. Všichni byli spokojeni. Jen malá Janinka měla starost, co bude se skokem. A Janoušek si vzpomněl, ale ten poklad stejně nenašli. Kdo ví, třeba už byli blízko, jen si toho nevšimli. Usmál se poutníček pod housy. Mějte se tu hezky. Když se slunce vyhouplo na nebe, v chaloupce už všichni spali. Dobře se jim spalo. A zdálo se jim o pilných mravenečcích, kteří zachránili Kuka. Co to tu jen mohlo svítit? Zářilo to do zlatova, že by nám to někdo schoval. Třeba se to nedá chytit. A teď už do Hajanova. Co se to tam dole blízká, září to jádra hovámi. Jestli chcete, pojďte s námi, koukneme se na to zblízka. Nad chaloupkou pod Jalovcem zářily hvězdy. O, to byla krása. Maminko, hvězda, na naši chaloupku padá hvězda. To je přece Poutníčkova lucernička. Broučci a berušky nenechali Poutníčka ani vydechnout a hned, aby jim vyprávěl, co se stalo s Kukem a Skokem. A co ten poklad, Poutníčku, už ho mají? I kdo ví, tak hezky poslouchejte. Byl parný letní den, květiny vadly žízní a cvrček skoro ztrácel písničku. Jak dlouho ještě v tom horku budeme šlapat, ptal se medák. Dokud nenajdeme Skoka. A co ten poklad? Ten už nehledáme? Co by ne, ale nejdřív musíme najít Skoka. Podívej se na ty mraky. Už tam budu. Vám je hej, strejčku Šneku. Až se přižene bouřka, budete pěkně v suchu. Nezdržujte, běžím na čas k paní Muchomůrce. Jen se, strýčku, neužeňte. Déšť, žene se bouřka, naprší mi do houslí. A co Skok? Zůstal docela sám. Třeba už ho nikdy neuvidím. Skok s muškou nebyli daleko. Hej ho! Kde jste kdo? Pomoc! Někdo nás volá. Někdo nás potřebuje. Ani svižníkům nebylo veselo. Hando, Hance, takhle ty dva nechytíme nikdy a poklad bude v prachu. U červené Muchomůrky bylo zatím živo. Pod širokým kloboukem se sešli všichni, kdo hledali úkryt.
Viděli jste někde mého brášku Skoka? Vyptával se Kuk, ale marně. Podívejte, tam, ale co to je? Našli jsme jí kousek odtud. Pomozte jí. My musíme dál. Děkujeme vám, mravenečkové. Jeli bome do vínku. Bráško Skoku. Už jsme tě viděli v doupěti svížníků a ty zatím byl celou dobu s muškou. Kamaráde, bzum, bzum, že jsme se tě něco nahledali. Ale co? Jen když jsi zase se mnou a teď zas můžeme hledat poklad spolu. Běží sem svižníci. Svižníci? Co budeme dělat? Utečte, já svižníky zdržím. Tak já běžím. Utíkejte, už jsou blízko. Hledáme dva blízkavý marňouse. Neviděla jste je? Vy myslíte brouky blízkáčky? Žádný brouky. Nemají tykadla. Už vím. Vy myslíte vášky. Žádný vášky. Neměli křídla. Už vím. Byli tu takový dva. Ale kde je jim konec? Řekla mu Chourka a červeně se na ně usmála. To je vaše vina, vy loudové. Klečete se jako šneci. Tak pozor, pánové. Právě slavím svůj rychlostní rekord. Za mnou! Popořeňte svý líný škrapáry! A už jsem tu. Zasupěl spokojeně udýchaný šnek. Stejně jste, strýčku, ten nejlepší běžec na pasece. Tak se Skok s Kukem přece jen našli. Libovala si Janinka. Měla jsem o ně takový strach. Až bude bouřka, schovám se taky pod Muchomůrku. Já jsem moc ráda, když všecko dobře dopadne. Usmívala se Janinka. Jak to? Nic dobře nedopadlo. Skřídci poklad zase nenašli. Já bych ho už dávno našel. A poutníček, aby to tedy Janoušek zkusil. Ono nebývá někdy lehké, co se lehkým zdá. Když se slunce vyhouplo na nebe, v chaloupce pod Jelovcem už všichni spali. Dobře se jim spalo. A zdálo se jim o pohostinné Muchomůrce, které na klobouku zářily zlaté puntíky. Co to tu jen mohlo svítit? Zářilo to do zlatova, že by nám to někdo schoval. Třeba se to nedá chytit. A teď už do Hajanova. Co se to tam dole blízká? Září to jádra holkami, jestli chcete, pojďte s námi, koukneme se na to zblízka. Před chaloupkou pod Jalovcem čekali všichni netrpělivě na poutníčku. Už letí, poutníček už letí, volal Broučík. A byl to on. To bylo jásotu. Kde pak jsou Broučci? Divil se poutníček.
mají pro vás překvapení. Zavřete oči. Už. Co pak to je? Přece poklad. Nevidíte, jak se blízká? Chlubil se Janoušek. Kde pak? Tohle není žádný poklad. Jen blízkavý kamínek. Tak nám tedy povídejte o tom pravém pokladu. No to opravdu musím. Tak tedy. Sluníčko už zase pěkně svítilo a mech voněl. Všichni byli v dobré náladě, na nebezpečné svižníky ani nepomysleli. Nahoře na vršku rostly kopřivy. Au! Au! Bědoval Skok. Proč pak jste mě popálila? Co jsem vám udělal? Chráním své území. Co pak tu děláš? Zasyčela kopřiva. Hledáme poklad. Až ze sluníčka jsme viděli, jak září. Nevíte náhodou, kde by mohl být? Já se o poklady nezajímám. Mám své místo, kde rostu a to mi stačí. Oslo, co pak? Svižníci na koních? Ti nás pro nás sledují. Jsou vyzbrojení, mají oštěpy z bodáků. Oj, oj, život byl tak krásný, ani jsem si ho ještě pořádně neužil. Co máme dělat? Přece bojovat. Udělejte si z pružných stébel loky. Jako šípy vám poslouží moje žhavé chloupky. Lepší zbraň na pasece nenajdete. Silnější, zařval svížník. My máme taky zbraně, odpověděl mu Skok. Přece je v tom nenecháš. Běž. Je s vámi konec, trpaslíci. Nedá se nic dělat. Do nich. Yo, guys. Jau! Zásah! Hurá! Jauvaj! Jau! Na ně! Na ně! Bzum, bzum, my se nedáme, panáčkové, umíme se bránit. Pozor! Bzum, je po mně. Počkejte na mě, mládečkové, jdu si pro vás. Tady je můj šíp. Nechával jsem si ho nakonec. Jau! Jau! Krutí bako, toto brní! Nesahejte na mě. Pochovejte mě pod náprstníkem a oštěp uložte v muzeu. Ať všichni vidí, jaký byl medák hrdina. Co máme dělat, kmotro kopřivo? Přece ho tu nemůžeme nechat. Přetenušky vám pomohou. Dovedu vás k profesoru Chrobákovi. Kde pak máte toho zraněného? Ptala se krásná vřetenuška. Tady, ozval se ustrašeně medák.
Nebojte se, lehněte si. Já se nebojím, já jsem přece hrdina. Profesor Chrobák žije nedaleko. My se zraněným poletíme rovnou a vy přijďte za námi. Děkujeme, kmotru Kopřivo. Za málo. Vždyť jste se ubránili sami. Vždycky to jde. Jenom nemít strach. Ten medák byl ale pěkný strašpitel. To já bych se svížníkům jinak postavil. To vidíme. Medák nebyl zbabělec. Vidíte, poutníčku, vždyť skřítkům pomohl proti přesile. Překonat strach není snadné. Kdo to neskusil, nedovede si to představit. A teď honem do postýlek. Skřítkové zase poklad nenašli a asi už ho nikdy nenajdou. Uvidíme. Když se slunce vyhouplo na nebe, v chaloupce pod Jalovcem už všichni spali. Dobře se jim spalo. A zdálo se jim o medákovi, který měl buřinku celou zlatou. Co to tu jen mohlo svítit? Zářilo to do zlatova, že by nám to někdo schoval. Třeba se to nedá chytit. A teď už do Hajanova. Co se to tam dole blízká, září to jak dráhokami. Jestli chcete, pojďte s námi, koukneme se na to zblízka. Před chaloupkou pod Jalovcem bylo dnes neobvyklé ticho. Kde pak máš, broučku, tu svou drobotinu? Ale koupali se ve studené rose a teď jen se běžte podívat. Maminka dávala dětem polžíci medu. Pozdrav pán Bůh. Půjčku, vybabe rýbu a kašel, ale když nám budete vyprávět, určitě se brzy uzdravíme. Tak honem do postýlek. Neba skok a kuk taky rýbu? Zeptal se Janoušek. I kdepak. Za to medák potřeboval doktora. Vřetonušky doletěly se zraněným medákem k ordinaci profesora Chrobáka. Podívej, kuku. Chirurg, botanik a geolog. Tady je věcí, jestli pak tu někde není náš poklad. Největší poklad, mládenci, je zdraví, pamatujte si to, pravil profesor Chrobák. Ty skoku, zdraví se přece neblízká. Přesto je na světě nejvzácnější. Pane profesore, máme tu úraz? Hned se na to podíváme. A vida, vida. Bodlacus pichlatus. Je to vážné, pane profesore? Opakoval učeně profesorův asistent komár pisklavý. Čeká vás operace, ale žádný strach. Pichlátus, zabudátus, medákus, bojátus.
Pane asistente, nástroje, prosím. Nástroje? Pomoc, oni mě chtějí rozpárat, šeptal vyděšeně Medák. Tohle, kde je pacient? Vyžadují od svých pacientů naprostou kázeň. Pane Medáčku, přece nebudete věčně chodit s oštěpem. Zavřete hezky očička. Hudbu prosím, operuji pouze při hudbě, neboť jak známo, hudba pomáhá léčit. Řekl jsem hudbu, jinak nemohu pokračovat v operaci, zlobil se profesor Chrobák. A co operace, podařila se? Mé vědomosti a můj lékařský um ještě nikoho na pasece nesklamali. Děkuji vám, profesore, vy jste hotový poklad. Teď nás tady už nepotřebujete, musíme zase dál. Loučili se vřetenušky. Kousek vás to provodíme, vždyť už se stmívá. Nechoďte daleko a pozor na svižníky. Nebojíš se, že ti nohy upadnou, když s nimi tak klátíš bzum, bzum? Když upadnou, upadnou, profesor mi je přišije, je to doktor nad doktory. A vy koukejte, ať se rychle vystůněte. Ať k vám nemusíme volat doktora. Pan profesor Chrobák by nás uzdravil hned, řekla Janinka. Hle, poklad Kuk a Skok zase nenašli, zamračil se Janoušek. Jen žádný strach. Však oni ho najdou, uvidíte. No vidíte, je to pravda. Když se slunce vyhouplo na nebe, v chaloupce pod Jalovcem už všichni spali. Dobře se jim spalo. A zdálo se jim o moudrém profesoru Chrobákovi, který měl brýle celé zlaté. Svítit. Zářilo to do zlatova, že by nám to někdo schoval. Třeba se to nedá chytit. A teď už do Hajanova. Co se to tam dole blízká? Září to já, dráhokami. Jestli chcete, pojďte s námi. Koukneme se na to zblízka. Vykvetly pocůny a broučci z chaloupky pod Jalovcem se začali chystat na zimu. Přiletěl i poutníček, aby broučkům pomohl.
Jenže žádný učený z nebe nespadl. A může se zatopit, pochvaloval si tatínek Díl. Děti se seběhly kolem poutníčka a žadonili o pohádku. Umytý a usušený Broučík chtěl vědět, o čem to dneska bude. Jenom o tom, jak se Skok s Kukem naposledy ztratili. Celou noc čekali profesor Chrobák s Medákem a s asistentem Komárem na skřítky, pak se je vydali hledat. Třeba se vrátili na slunce, mají už nejvyšší čas, brzy bude podzim. Bzum, bzum, vždyť ještě nenašli ten svůj poklad. Podívejte. To je skoková čepička. Ležela u potoka. Přece je svižníci chytili, chudáčkové moji malí, bědoval Medák. Ale já je v tom nenechám. Doběhli k potoku, ale po skřídcích ani památky. Podívejte, stopy svižníků. Unesli je, musíme za nimi. Skok s Kukem už byli na pokraji svých sil. Tak kde máte ten poklad, mrňousové? My nevíme. Třesky, plesky, nejsme dnešní. Žádný poklad jsme nenašli. Ale vyptávali jste se. Každý nám říkal něco jiného. Paní kapradina, že největším pokladem je rosa, květiny, že to jsou jejich sukínky a... Pro profesora Chrobáka je největším pokladem zdraví. Zdraví! Však já z vás pravdu dostanu. To je rulík zlomocný. Velmi nebezpečná rostlina. Pánové, tyhle krásné černé třešinky vás posílí. Račte si zakousnout a pak si ještě popovídáme. Pozor, nic nejeste, je to zrada, jedovatá zrada. Šťáva z rulíku se dostala svižníkům do očí. Co to? Já vidím. Samé obry. Pomoc! Zachraň se, kdo můžeš. Kuku, ty vidíš nějaké obry? To všechno ta rulíková šťáva vytrestali se sami, řekl profesor Chrobák. Teď už vás nebudou pronásledovat. Podzim už je blízko. Zachvěla se paní kapradina. Musíme se rozloučit. Na pasece byste zmrzli. Ještě jsme nenašli ten zářivý poklad. Co nám sluníčko řekne, když se vrátíme bez něj? Bzum, bzum, to je pravda, bez pokladu nemohou odletět. V tom promluvil profesor Chrobák. Ale vždyť jste ten poklad už dávno našli. Paní kapradina vám nabídla svou pomoc, hříbek vás odvážně schoval před svižníky, koník vynesl z nebezpečí, mravenci pomohli, když jste byli v úzkých, a Medák se stal vaším nejvěrnějším přítelem. Každý vám něco věnoval. Přátelství, pomoc. Však vy přece víte. A to všechno dohromady
je jeden veliký poklad, vzácnější než zlato a drahé kamení. Hurá! Máme poklad! Našli jsme poklad! Tu máte, pane medáku. Na památku. A tohle je pro tebe. Sluníčko, už víme, co na zemi tak krásně září. Dobře, že to se skřítky tak dopadlo. Usmívala se Janinka. Oni poklad našli, ale my tu žádný nemáme. Mračil se Janoušek. Vždyť máte jeden druhého a máte se rádi. Copak to není poklad? Divil se poutníček. Naschledanou na jaře! Když se slunce vyhouplo na nebe, v chaloupce pod Jalovcem už všichni spali. Dobře se jim spalo a zdálo se jim, že jejich chaloupka září jako ze zlata.